možná trochu víc ten, tady má to bude. Je vidět toto, na toto se jakože zaměř, jo? Že toto bude fungovat. Znovu dej. Dobrý, jo? No. Jo, teď tu druhou. Ještě bych mohl zkusit M4. Zkusit obráceně, vidět. Ale na to terén, to je jedno. To hlavně spodní. No. No, já tu.